O kurva! Není sa prečo stresovať, lebo potom zbytočne iba vznikajú chyby. Ah, this is bad! Sit down. Relax. On a scale from 1 to 10, my friend, you're fucked. Kriste, pane, takže on se ten most při teplotě 30 stupňů Celsia roztáhne o 17 metrů. No, bylo horko, tak se ten most roztáhl. O 17 metrů? Jsem se jenom přepsal v desetinný čárce. Tak ten most se roztáhne o 1,70 m. Už jsi někdy viděl takový most? No, na Berounce, ve Všonorech. Odchod, to je čistá koule! Já byl na roztažnost nemocný. Paluce grázle! Já nepůjdu. Běž do prdele. No jenom počkejte, já se vrátím. Kurva. Oh, hello, yeah! Excellent argument. Approved. Finally!